Asi teď má pro tebe Kuba nějaký dárek. Tam si tady nachystal. Ne, mně to, Petře, přijde o tebe jako takové sebemrskavství. Já. Ne, tak on byl v sobotu ve studiu, musel se na to dívat, musel to glosovat. Teď je tady, že jsi nenapsal, že tě třeba bolí v krku, nebo? Ne, tak hele, stavím se k tomu dobře. Já to řeknu prostě, jak to cítím. Víc takových zápasů, kdybychom odehráli proti Spartě Praha. Je to možná pro někoho, řeknou si, to je hlupák, nebo to je debil, ale fakt jsou rád, že jsme odehráli tuhle partii. Samozřejmě je to fráze, hraje se fotbal na góly, bez debat. A my jsme měli 5 100% šancí proti Spartě a nedali jsme ani jednu, takže mě to potěšilo, co se týče, že jsme se Slaviou jsme prohráli a neměli jsme vůbec nic, ale tady jsme prostě, a to říkal Ríša dobře, kvůli lidem jsme aspoň jeden gól mohli dát. Nicméně začíná mít z toho zase deprese, protože Bohemka nás porazila, Slavia nás porazila, Sparta nás porazila. Docela jsou rád, že Žižkov hraje třetí ligu, ty vole. No. Takže... Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.